Nazdárek, bando. Jenom pro informaci pro ty z vás, co nevíte, tak na Instagram jsem dal anketu, jestli byste chtěli video recept té mé high protein, low carb, sírové pici doslova. A tu samou anketu jsem dal i do komunity na YouTube. A jak jsem tak koukal, tak spousta z vás má o tohleto video zájem. No, takže nezbývá nic jiného, než natočit vám tento recept. Tož, začneme, takže máme tu hlavní ingredience a tou první je ajdam, ať už 30% nebo 40%, je to jenom na vás. Dále tu máme kousíček nivy, nebo pokud máte rádi nivu, tak můžete jí tam dát celou. Mozzarellu, emmental, jakýkoliv, anebo místo emmentálu tam můžete klidně nacpat hermelín, je to na vás. A jako poslední hlavní přísada ketchup, anebo i rajský protlak, který tady bohužel nemám. Jako vedlejší ingredience tady mám vysočinu, ale můžete si zvolit jakýkoliv sám nebo šumku, tabasko, aby to mělo říz, no a jeden nebo dva stroužky česneku, aby to mělo tu správnou chuť. Onu sírovou pizzu můžete péct jak v klasické troubě, tak i v troubě ze šestým smyslem, ale dneska ji budu péct tady v šestým smyslu a taky i na pánvičce, ale to až v jiném videu, pokud byste měli zájem. Když už to budu péct v troubě se šestým smyslem, tak jsem si logicky vzal tady kulatý středně velký plech a do něj dal papír na pečení. Ve vašem případě, pokud to budete péct v klasické troubě, tak si můžete vzít obyčejný plech, ale jestli chcete velkou pizzu, tak budete potřebovat větší dávku sýra. Nože, základ máme připravený, máme tady celkem 24 plátků ajdamu, takže pokud budete péct na klasickém plechu v klasické troubě, tak si budete muset spočítat, kolik plátků budete potřebovat. Navíc berte v potaz to, že v této verzi pizzy se ukrývají dvě jídla, ať už oběd, svačina nebo svačina večeře, prostě dvě jídla. Tak, přidali jsme ketchup a já si nemůžu odpustit přidat si tabasko. Protože bez něho by to neměl ten správný říz. Dále jsem do pici přidal dva stroužky nastrouhaného česneku, aby to mělo tu správnou chuť. Jako další ingredienci přidáme celou mozzarellu krásně nakrájenou, ale je na vás, jestli si ji třeba nastrouháte, to je jedno. Abych se vám přiznal, tak donedávna jsem fakt nemusel nivu, ale pak jsem následně před rokem zkoušel si udělat tuhletu pizzu a ku podivu niva mi začala chutnat. Navíc ji doteď přidávám i do míchaných vajíček a jako musím říct, je to kulinářský zážitek, takže pokud vám klasická míchaná vajíčka nechutnají, tak zkuste do nich přidat strouhanou nivu. Zaručuju vám, jako, že vám to bude chutnat. Už se pomalu blížíme do finále, takže jako další přidáme celý balíček tady emmentálu nastrouhaného, anebo na plátky, je to na vás. Ale to ještě není všechno. Opět se vrátíme k ajdomu, takže je dobré, kdybyste měli tady cihličku, kterou trošičku nastruháte, víte co, abyste to trošičku víc zaplnili. No a jako třešničku na dortu, v mém případě si dám tady vysočinu, ale je na vás, jestli si tam dáte vysočinu, šunku, je to prostě vaše volba. No vážení, než se nám to dopeče, a to bude všechno, to bude chvilička, tak takových pár minut. Podle mých aktuálních odhadů, tak ta pizza by měla mít celkem zhruba 117 gramů bílkoviny, takže bych doporučoval si tu pizzu rozdělit ne na dvě jídla, ale na tři jídla, jo. Pro ty z vás, co jakoby aktivně necvičíte, ale pro ty z vás, co cvičíte extrémně, jako já třeba,
tak si to normálně rozdělte jenom na dvě jídla, čili jeden kus třeba na oběd nebo na svačinu a druhý kus třeba na druhou svačinu a na večeři. Takže asi tak. Jo, za chvíličku to bude, takže tady to ještě střihnu. No, podíváme se na naše domácí Quadro Formaggi. No, edice Funmade, ne? No teda, ten eventál a ten česnek je cítit až sem. To je teď ještě, abych se spálil, že jo? To byla prdel. Tak, vypadá to dobře. No, zase vypadá to jako koláč, ale bude to chutnat jako pizza. No, teď už zbývá to hodit i s tím papírem sem. A pak oddělit tu pizzu od toho papíru, ale to by neměl být žádný problém. Navíc, jakmile to dám od toho plechu kulatýho, tak by to mělo přestat bublat. No a je to. A tady máte krásný důkaz toho, že tam nemusíte vůbec dát olej, protože ten tučný emmental a ta niva udělali své. Jo, jo, jo. Vypadá to dobře, je to krásně tenký, teď už jenom zbývá to nakrájet a ochutnat. Tak jo, bando. Jako poslední to máme ochutnávku. Přejmu tuhle tu půlku. Jo. Přesně jako z pizzerky. Je tam krásně sedí ta niva. I to tabasko, i ten česnek, prostě lahoda. Navíc s velice nízkým obsahem sacharidu, takže dobrý do diety. No, akorát byste tam nemuseli dávat tolik toho kečupu. Ale na druhou stranu vysoký přepal bílkovin. A jak já se znám, tak já tohleto celý s ním na posezení, takže asi tak. No, já si to půjdu dojíst někam jinam a vy mezi tím, pokud se vám video líbilo, tak tomu videu dejte like, odběr, sdílení, zvonek, protože to pomáhá YouTube algoritmu. No a to bude všechno. Kdybyste se chtěli stát členy tady YouTube kanálu, tak dole v popisku videa máte odkaz na členství, anebo tady vpravo nahoře kartičku, která vás tam nasměruje. Jo? Toť vše, díky za vaši pozornost a u dalších videí zatím zdar.